Mátuj nos! Cože? Bacha! Dáči má nos! Au, zase! Hej Majo, máš pomoci? Zajče, že ano. Pojď ty, Huško! To nesmíš, Jušule! Ňam! Au! To se neděje! Savujte sajtku! Pomoc! Ale Kesiko, to je fakt bolest. Prominášku, to se neviděl. Zavojte sajtku, to je fakt šílený. Hráčku! Dávej bacha! Pip! Zasraný Luško. Pomoc! Mašinka Tomáš. Ne. Pip! Vole, Jušílo, halo Jušíle. Čau, kytičko. Mašinka Tomáš.